Hawkins, kurva! Přestaň se schovávat a hejbej se! Postřílej je! Jak se ti to líbí, zmrde? Mamo, jo! Idiot! Přestaň vrtět prdeli jako děvka a utíkej jako chláp, kurva! Smrdi zasraný! Tu máš, hajzle! Aha, Hawkins poduje! To není špatný! Rock'n'roll! To vůbec není špatný! Olověná pochoutka pro Vietkonga! Dobře, Hawkinsi, dokázal si to! Ty pitomče! Au, to bolelo, kurva! Jedu! Jano! Vystřelí ti další díru do prdele! Kurva, tohle je úplně v prdeli! Do prdele! Ježiši Kriste! On to udělal zas! Zas se nechal zabít! Kurva, to už jsem si myslel, že ještě chvilku vydržíš!